Dobrý deň, vážení športoví priatelia, vítajte u zápasu, ktorý sme tak všetci očakávali, veľké derby Česka a Slovenska. Ideme, v našej bráne bude Jaroslav Halák a uvidíme na tej českej bude Petr Mrázek, skúsený brankár Karoliny Hurricanes. Všetko je pripravené na tieto veľké derby, úvodné boli. Zavadzujek vyhral, dali ho Česi, Hronek, Kovář. Kovář dostal sa do útočného pásma, Žepík. Mohol by stradiť Kovář, Halák musel zastavovať Chára, Daňo. Daňo korčuje cez stredné pásmo. Nahadzoval puk na zadný mantinel. Puk má Tatár, Chára. Chára trafuje Žraťku, ešte do Račka, gól! 1-0. Hneď v prvej minúte vyhrávame 1-0. Po 57 sekundách Libor Hudáček otvára skóre tohto stretnutia a to bol blesku rýchly gól. Mrázek prvýkrát inkasuje. Tak sa dostávame do vedenia, ale musíme predsa hrať ďalej, je to len prvá minúta. Zahazuje, vyhrávam, boli Dialoga. Má ho Daňo, Hudáček. Hudáčková strela, Mrázek kryje. Získavame tak aspoň útočné pásmo. Budas. Vyhráva na Hronka, Žepík. Žepík ide do útočného pásma, už sa tam dostal. A Žepík, myslíš, že nebol to faul? A vypadal to tak Dialoga. Daňo. Daňo spravil krásnu kľučku, ktorým ovlafol českého obrancu. A strela spomedzi kruhov, Kubalík zachytil puk. A môže ísť dopredu. Kubalík. Stále Kubalík za našou bránkou. Aj to gol. Dáva to spomedzi kruhov a vyrovnávajú Česi na 1-1. Naše vedenie dlho netrvalo. Dominik Kubalík spoza bránky našiel krásnou prihrávkou Davida Krejčího, ktorý prekonáva Jara Haláka. Tak hráme od znovu. A teraz mali sme obrovskú chybu, Jaškin môže ísť dopredu. Krejčího strela a Halák má puk vo svojej lapačke. Raz sme mali inkasovať druhýkrát, ale Halák našťastie všetko vyriešil. Česi získavajú pásmo. Naši dokázali vyhrať bully, ale puk má Jaškin. Trafil len bočnú sieť, prihrávka na Marcinka. Marcinko to je, áno, Jurčo. Jarošova strela, gól! 2-1. Po tom českom gole opäť Christian Jaroš posiela náš tým do vedenia o gól. Mrázek miel zakrytý výhľad. Nebol tam teč. Bol to čistý priestrel, čistý priestrel. Asistenciu si pripisuje Jurčo s Marcinkom. Pastrňák vyhráva bully. Krejčí. Kuk je za našou bránkou, má ho Jaroš. Vyhrávka na Haščáka, kočuje dopredu, traje proti trom. Posiela puk popri mantinely, tam ho zachytáva Jerábek. Jerábek za našou bránkou, Frolík tam bol, Krejčí. A Česi idú dopredu, 2-2.
Strela, Halák, posiela puk za našu bránku, Jaroš. Soboj menší svoj pri mantinely, Stránsky tam bol, Šustr. Stránskeho strela. Netrafil v ránu. Jaroš. Krejčí. Má puk, Frolík má príležitosť, ale puk má Bakoš. A Jaroš ide dopredu. Puk prihráva na Haščáka. Haščákovi puk ustiel, Bakoš mohol dorážať. Marinčinová strela. Fantastický Mrázek. Ježabek. Dopredu idú 4 a 6 proti našim dvom obrancom, ale dokázali sme sa ubraniť. Jaroš. Bakoš. Bakoš posiela puk popri mantinely na Cehlárika. Na modrej Studenič, Marinčín, Studenič. Krásna kombinácia, Graňák, Marinčinová strela. Mimo. Krejčí, Zohorná. To je Radim Zohorná. Krejčí ostrá spomedzi kruhov a krásne Halák lapačkou zastavil Krejčího strelu. Na boli vidíme bratov Zohornovcov a puk vyhráva Graňák. Jurčo. Krištof. Má tam voľného Jurča, ktorý prihrávku nedostal. Zohorná. Radím Zohorná opäť. Aha. Ešte komentuj chvíľu. Ja už predávam slova. Ešte komentuj chvíľu, říkám. Hronek, Řepík, Gudasová strela. Halák vyrazil, Krištof. A ideme dopredu 2 na 2, Krištof. Ďalka na modu na Marcinka, Krištof. Teraz si naši nerozumeli a vyhadzujeme sa. Charak, Ďalga. Řepík. Kováš, Kovážová strela. Gudas. A puk zachytil Jurčo. A ideme dopredu, Krištof. Ale Krištof, Michal Krištof, Marcinko mal tutovku. To bola obrovská príležitosť. Kováš. Javka na Gudasa. Kováš. Pri puku stále Kováš. Chára zachytil puk. A Halák. Radšej podržal. Vyhral Hudáček, ktorý vyhazuje puk na zakázané uvoľnenie. Tak som tady. Ok, tak ja budu komentovať. Češi vyhrali boli Musil, Zhorná, Musil, Musilová střela, mimo. Graňák. Slovac si otáčí hru, Daňo. Tatár, Daňo, nezachytil. Moravčík, Musil. Zohorná. Tomáš Zohorná. Škoda, nevyšla ta střela Radimovi. Ale ještě napokon. Ne, nakonec Hudáček otáčí hru. 3 na 2. Pozor na to, a je to 3-1. Přihrávka na druhou stranu do protipohybu, Páníkovi vyšla přesně. Co to byl Daňo?
na první třetinu padlo už dost gólů. Čajkovský, Graňák, Sukel, Matuš Sukel, nahrávka na Čajkovského, ten posílá kotu už jenom na Michala Moravčíka. Stránský. Matěj Stránský nahazuje, Frolík, nahrávka na Jakuba Vránu, ještě Vrána. Slováci vyhazují do středního pasma, kde je Šustr. Šustr, Vrána, Jakub Vrána. Špatná rozehrávka, ještě tady je Stránský. Ještě udržel pásmo. Tvrdě atakovaný Čajkovským. Tady ještě střela mezi betony, Frolík. Ještě Graňák, ještě Frolík může vystřelit. Ještě Frolík drží, obtačí se kolem brány, ale Halák zasahuje. Či vyhrát Bully, Hronek, Pastrňák, Gudas, Gudasova neporažená střela, Pastrňák neudržel, Chára. Chára, výborně ho tam atakoval, pozor, je to 4-1. Zřejmě chybička, ten kotouč prošel, zdálo se mi, že to bylo od Jaškina. Tady to bylo od Hronka, no, možná tam byla nějaká teč Čechů. Každopádně prohráváme už o 3 góly. S tím bohužel Mrázek nemohl co dělat. Druhá formace, 3Dček nastupuje. Ale čiže prohráli Bully, Dialoga, Chára. Páník, Bakoš, může vystřelit Gudas. Nenahrál přesně. Gudas, Jaškin, Hronek, Pastrňák. Pastrňák už je v otočném pásmu, Jaškin, Jaškinová, ještě dorážka, nevystřelil, Dialoga. Na něho Páník. Pániková střela, ještě dorážka, Mrázek má kotouč. Kubalík. Posledních 40 vteřin, Kovář. Snažil se to nahrávat na modrou, tomu nevyšlo. Páník znovu otáčí hru. Hudáčková rána mimo. Řepík. Tady ještě ne, nepřijde už střela. Slováci ještě jednou vyšlo, puk na naši bránu, ale mimo. Puk byl nakonec zblokován. Tak po první třetině prohráváme 1-4. Tak to jsem nečekal. Ani já? Takhle. Já, že to bude 1-0 a poprvé třetině bude 1-1. Takhle blbé góly. Tady ten, že byl hodně stupidní, ten čtvrtý. Je tak zločinný. Máme tu druhú tretinu, po ktorej prekvapivo vyhrávame 4-1, čo určite nikto nečakal, pretože zápasy medzi Českom a Slovenskom bývali väčšinou vyrovnané, väčšinou sme videli predĺženie, ale samozrejme môžeme ho stále vidieť, do zápasu ostáva ešte príliš veľa času a teraz sme skoro inkasovali. To má Gudas, Gudasová strela, Halák vyrazil puk. Opäť Gudas pri puku. Prihrávka na Řepíka. Naši mu vypichli puk, ale puku sa nedostali. A puk má Daňo, obrovské príležitosti, Daňová strela a Mrázková lapačka.
Tatár. Strela z pravého kruhu mimo. Hudáček ešte príležitosti, Mrázek nevedie na puk, ale už ho má v moci. A prerušuje túto hru, opäť získavame pásmo. Vyhráva Marcinko Chára. Ďalgová strela. A puk je v bránke, gól! 5-1. To je debakel. Tak. Mrázek vyrazil síce puk lapačkou, ale... Puk smeroval priamo do českej brány. A toto naozaj nečakal vôbec nikto. Ďaloga. Marcinko. Jaškin zachytáva v obranom pásme 2-2. A tam Krejčí mohol vystaviť, ale puk Machára. Musil. Krištof. Marcinko. Krištof. Marcinko. Jeřábek. Súboj pri Mantinelli. Jaškin. Prihrával Korčulov na Šustra. A puk získal Marcinko. Jurčo. Marinčín vysoko nad Krištof. A puk má Krištof, Krištof môže ešte vystreliť opäť vysoko nad Šuster, Jaškin. Jaškinová strela a Halák. Nevedel na chvíľu, kde mal puk, ale budol sa pre istotu za svoj chrbát. Či mu tam náhodou, či sa na ten puk náhodou neklže, do brány, ako pred chvíľou sme videli u Petra Mrázka. Naši opäť vyhrali boli Jaroš, Pánik. Má tam voľného Haščáka, ktorý má rýchlosť, ale už nie. Bakoš. Bakoš, krásny teč. Ale Mrázek si s týmto poradil. Vypadá to tak, že český tréner Filip Pešán ešte nebude striedať Petra Mrázka. Jarošova strela zblokovaná. Stránsky tam hodil krásnu rybičku. Mohli sme vidieť, a Stránsky je dopredu. Prihrávka na modu na Moravčíka, Moravčíková strela. Tu má Pánik. A je tu prečíslenie 3 proti 2. Pánik, Bakoš. Bakošová strela. Mrázek vyrazil puk pred seba. Opäť sme videli súboj pri Mantinelli. Haščák prihral na hokejku Frolíka, ktorý sa rúti dopredu. Frolík. Ale o puk ho dokázal obrať Čajkovský. Čajkovský v pozícii útočníka. Strela Táňa a opäť Mrázková lapačka. Strela z modrej hneď z buly. Repik. Napuk. Kubalík. Útočník Chicago Blackhawks. A ešte dorážka. Fantastický Halák sa dokázal presunúť ešte. Co skúšali Česi z otočky. Šajkovský. Daňo. Daňo. Tatár a Žrčka zachránila Petra Mrázka. Puk má Žepík, Žepík sám pred Halákom a Česi netrafili práve opustenú Halákovú bránu. No nie opustenú, odkrytú. Tatar.
Daňo, Daňová strela a Mrázek. Predávam slovo. Jinek z Horna Věra Buly, Rycha, Radim. Nic se nepovedlo, celá Rik. Sukel, Sukel, Matuš Sukel, Vastřela. Slováci znovu objevovali, Sukel, nahrává na Jaroše, Sukel z Jaroš. Je ostřela, výborně Mrázek. Jeřábek. Hrává na Radima Zohornu. Radím Hinek minul. Cehlárik. 2 na 2, studijní Cehlárik, ale Šustro zastavil. Slováci udrželi Buly, Maričenová střela, výborně. Šustr zablokoval střelu. Hinek. Tomáš, jeho střela, ještě drážka, pouze, ještě Tomáš vybojoval, Radimova střela mimo, Hinek, Radim střílí do Marinčina, zatím Čechům chybí jen koncovka, tady přidávka před bránku, ne, Bakoš se nezmocnil kotoč, ještě další střela mimo, Slováci stále útočí, Studeničova střela, tyč, spodruhé pomohla Mrázkovi. Musil. Radim Zahorná a jeho střela mimo. Raňák, Čajkovský. Marcinko, výborně zastavil David Musil. David Musil útočí, Frolík. Nahazuje. Upokuje první Vrána. Vrána, stále Vrána, Frolík, nahrává na modrou, střela, ještě tam, ne, Marcinko bojoval. Slováci jdou znovu dopředu, Marinčín, ne, Bograňák, Chára, Gudas, byl puk tečovaný, nebude se pískat. Halák rozehrává na dialogu, Řepík zachytil, Kubalík. Má tam Kováře, ale ten už byl v úhlu, co z něho už je nemožné střílet. 3 na 2, Tatar, Hudáček. Výborný atak. Mrázek kryje. Teď už se dlouho nic nestalo, nic zajímavého. Vazování první formace. Lepší, těžší. Kovář. Jan Kovář. Řepík. Nahrává na Kováře a ten snižuje na 25. Tak přece jenom ještě přijde nějaký ten gól. A tak jako ve většině zápasů to Kovářovi stále jde. Přihrávce od Řepíka. V podstatě tam byl Gudas. Hronek mu potom Gudas nahrával na Hronka a ten udržel pásmo. Kovář jenom pak zakončoval. Už je druhá formace s třema Dčky na Buly. Vítězí ale Slováci. Hudáček vystřelil na Mrázka. A je to v naší bráně. Slováci rychle odpovídají a vedou 6-2. Pravdu Mrázek dneska nemá svůj den. Poslední dva góly si Mrázek mohl pohlídat. To byl vlastní gól. Tak tohle to byl opravdu vlastní gól. Tam byl Moravčík. Asi Michal Moravčík. Moravčík, Musil,
Nahazuje. Hára. Tatar. Moravčík. Pastrňák. Klíčkuje, ale nenahrál nikomu. Ještě tady střela. A Lakrie. 30 vteřin před koncem druhé třetiny. Kriči a Bakoš, Bakoš lepší, Marinčín, Češi mu nesebrali kotouš, Bakoš, 3-2, ale Hošťák nezachytil ten kotouš úplně ideálně, nakonec ještě se ho zmocnil, Jaroš nevystřelil, a ještě střela, mimo, byla zblokovaná. Tak ve druhém třetině navýšení skóre, pokračování scénáře první třetiny, 6-2. Máme tu tretiu tretinu, ktorá na začiatku tejto tretiny vyhrávame nad českou reprezentáciou o 4 góly, ale musím pripomenúť, čo predvádza naša reprezentácia v tomto zápase, tak to sa nevidí len tak často. Vypadá to tak, že s českou reprezentáciou sme v živote nevyhrávali o 4 góly. Strela spomedzi kruhov Daňa. Gudas zachytil puk, Kobalík prechádza cez stredné pásmo, Kobalík, stále Kobalík prihráva na modru, Gudas, Hronek, Hronková strela, Frolík, to je Řepík, Daňo, Dialoga, Gudáček ide dopredu, lebo Rudáček strela a Mrázek musel zasahovať. Česi sú v našom útočnom pásme za brankou. Hudáček. Ideme dopredu s troma hráčmi. Má tam Daňa. Daňo nedokázal spracovať prihrávku. Tak sa dostane do nášho útočného pásma Česi na hodenie na Jara Haláka, s ktorým nemal problém. A vypadá to tak, že naša reprezentácia má tento zápas pod kontrolou. Šustro, zblokovaná strela, Jaškin. A Palák opäť nevedel, kde má puk, zasiahol lapačkou na poslednú chvíľu. Marinčín vyhrá puk, teraz puk v našom brankovisku, Hák opäť musel zasahovať na poslednú chvíľu. Marinčín prichádza cez stredné pásmo. Strela, napadol to len do bočnej siete. A už Česi. Raz Jaškin prihráva na modrú, Šustrovi. Marinčín, Jaroš zachytávajú puk v obranom pásme. Ak dopredu ide Krištof, Jurčo. A tam Krištofa, Jurčo, strela! Marcinko bol tesne pred bránskom, ale puk zachytal Pastrňák. Krejči, strela spomedzi kruhov a Halák nemusel zasahovať. To je Krejči. Strela z odmodrej. Čiže si trafajú len zadné plexisklo a dopredu ideme my 3 na 3. Vyhávka a náš obranca to napálil priamo do Petra Mrázka, ktorý podržal tento puk a
Takto aj získavame pásmo. Myslím, že to bol Bakoš. Craig Ramsey musí byť určite spokojný s výkonom našej reprezentácie. Raz sme mohli dorážať ešte. Musil Stránsky, Matej Stránsky, prihráva na hokejku Haščáka. Pánik. Pánik naberal rýchlosť, či si ho dokázal ozbrojiť Haščáková príležitosť. A Bakoš trafil len betón Petra Mrázka. Kubalík. Kovář. Žiavka na Moravčíka. Řepík, Moravčík, Moravčíková strela prihráva len Bakošovi. Cehlárik. Cehlárik kočuje do útočného pásma, má tam Studeniča, ktorý nahodil poviem za českú bránu príležitosť. Moravčík. Prihráva Chárovi. Strela od modrej. A Mrázek má puk vo svojej moci. Predávam slovo. Inkové, Zahornové na buly, ale Slováci vyhrali buly. Tam byla Skarová střela, výborný Mrázek, nahození mimo. Tomáš. Hrunek. Radim. Tomáš. Budas, Tomáš. Je Hrunek. Tomáš, nahrává na Hinka. Ten jen tak nahodil kotouč, to nebyla žádná střela. Češi opravdu nehrajou moc dobře. Hinek vybojoval. Hronek tady střela z první škyteč tam byla, Halák se o to postaral. Udás. Radim. Radim Zohorna se nenechal otloukat od Hudáčka, nakonec ještě přišel jeho hit. Tak si sebral kotouš dávat na Daňa. Hudas ho neobral kotouč, stále Daňo, Hronek, Frolík, Michal Frolík, na druhou stranu Radima, ještě dorážka, Jaroš. Kotouč má Matěj Stránský, jeho střela, výborně Hranek, Hronek. Je 5 minut do konce třetí třetiny. Tam nikdo neskýnil, to byla taková střela, kterou měl v pohodě Halák. Vrána Marcinko, vrána nakonec. No, možná nakonec vyhráli, ještě snížujou na 3-6. Podařilo se to zřejmě Vránovi. Byl se to byl Stránský, nevím. Byl to Vrána. Jste zhruba, že před bránou. Halák nevěděl, kde má kotouč. To přistálo někde pod jeho vyrážečku. No, byla taková lehčí střela. Slováci vybojovali. Halák vyjíždí z brány, nahrává celkem riskantně a nakonec Slováci vybojovali a otáčí hru. Jurčo.
Marinčinova střela, ještě dorážka, ne, to bylo nakonec mimo. Šuster se tam tlačí. Nakonec vybojoval Stránský, Matěj Stránský, výborně na Řepíka prospal ten kotouč, Michal Řepík. Výborně se to teďka, kluci vyměnili, střela, ještě dorážka, škoda. Kubalík teď mohl dát ještě větší kontaktní branku, Studenič. Nahazuje, tohle Slovákům zatím stačí. Šuster. Kubalík, ještě to jednou zkusí. Ne. Češi ztratili, Sukel. Marinčin, Cehlárik. To není Marinčin, to je Cehlárik, Sukel. Cehlárik. Studenič. Čajkovský už byl offside. Přesně 2 minuty do konce třetí třetiny. Čechům zbývají 3 góly. To byla obrovská šance. Třídečka na Buli. Ale Slováci bojovali Graňák. Sukel. Matuš Sukel. Konec o Stránský. Nepodařil se mu obrovat kotoušna, ale Jaškin vybojoval. Už je v útočním pásmu. Jaškin. Jaškin dával před bránu. Ještě tady střel od modré. Ještě Pasterňák. Usil Pasterňák, Rejčí. A Moravčík trefil jen obránce. Cehlárik. Cehlárik minul. Musil. Škín. Krejčího střela. Ještě Jaškín mimo. Graňák. Slováci ještě jednou zautočí. Tomáš Zahorna. Sebral mu kotouč. Bakoš. Dialogová střela mimo. Češi ještě možná pošlo jeden kotouč. Hlak zasahuje. Máme tady konec. Konečný stav 6-3. A vypadá to, že Češi letos se do playoff možná ani nepodívají.